Jak se vede lidi, vítejte u třetího Let's Play ke hře WB2K16. Dneska se podíváme na další zápasy v 2K Showcase sportu, tak začneme tím bonusovým. Stunning Steve Austin vs. Hirky Stimbo. OK. Tak do toho. 1992 Florida, jo? Tak schválně. Jdeme na to. Super, takže jsem zvědav. Jo, WCW, OK. Super. Damage. Steambo, OK. To nebude žádný problém. Jaj, vlasatej Stone Cold. Tak co? Joj, on mi podrazu nohy, jo? OK, dobře. Tak to bude pozdě, no. To je něco ode mě? Asi ne, že jo? Oh, nechtěl bych. Escape. Escape the sleeper hold. Jsem takhle podívám. Ne. To see what's going on back there, and the place is jammed with security. I mean, there's got to be 500 people back there. What do you expect? Bringing the Dragon Steamboat, reversing it, incredible. Looking to cut off the blood flow to the brain. Oh man, this has got to hurt. Vum, závodní dráha. Vum. Sakra, no. Jo, dobrý. Výborně. Pin Steamboat. Jasně, klidně. Pohodě. Ty krásko, jako. Dobrý pokusy. Austin's got to go to plan B. As Steamboat bridges up. Oh, tak to byla nemlá věc zrovna. Austin's going to get in Steamboat's head. Steamboat is too much of a veteran. He's been there before. And look at this, Jay. Whoa, whoa, whoa! Look how counter! The stun gun! Steamboat used the stun gun. Austin's move on Austin. Just make me send your way. Looks like stunning Steve. Might be... Oh, super. What's he going for here, JR? Austin, the United States champion, looking for a two-stone pile driver. That's reversed by Ricky the Dragon Steamboat. And now reversed again. Another reversal. Taking a lot out of both men trying to reverse these tombstones. Okay. Locking his hands and dropping Austin. Vypadá to, že v té době bylo normální dělat tombstone, že jo? Proč ne? Hit something big and put Austin away for good.
shoving the referee out of the way. I didn't know better. I would think Austin's trying to get himself disqualified. I think he's done it. The referee is saying this is over. Now, wait a minute. Steamboat's having a conversation with the referee. Steamboat cannot win the United States title via disqualification. The match continues. And Steamboat now with piston-like right hands on the face of the United States champion. Well, look at this reversal here. Austin off the ropes, duck. Whoa, crossbody. Nice crossbody roll through by Austin. Austin with a roll through, and Austin's feet. OK, tak to bylo pěkně rychlý. A jo, vyhrál jsem. Takže, dali jsem pro svůj meč a odemknuli několik věcí, že jo? Vzhled, postavy, ještě něco? Asi už ne, že jo. Počkat, ještě options. Tak, tam byla další scénka, kterou zase vystřihnu. Tak. Jdem na to. Pěkně. Ksichtem k zemi, super. A se protáhneme krčky. A bude to. Ow. Bret Hart, the master strategist, focusing right back on the leg. And one would have to assume that this will be Bret Hart's focus for the balance of this match, however long it goes. A chain is only as strong. Ha, těžký poděl. Dáme ti šlapák na záda, takhle kopačku jednu a hotovo, damage hotový. Root. Super, to bylo rychlý. Tak schválně, co to bude. Dobrý, vykryl jsem to. Boom. Nechtěl bych. Těžkej rekt prostě, no. Get rekt. Pěkný damage. Into Tumber Con, jo. Pěkně, o, zase, výborně, dobře. Tak tohle DDT mu dalo hodně zabrat. Škoda. Už jsem si myslel, že mu dá další. Tam šaršut, jo. Aha, tak teď to bude zase zajímavý.
could be real quick if Bret Hart doesn't find a way to stop the machine that is Stone Cold Steve Austin. Bret Hart being overwhelmed here. There may be no fighting out of this. Incredible move by Steve Austin. To bylo zase. Se jenom podívám. Ability, Swordless, Technical Pin. Jo, takhle, jo, dobrý. And what a match here in Rochester, New York. It is Stone Cold Steve Austin using the sharpness of Bret Hart. Hart family, jo. No, dobrý, jo. It's essentially 3-on-1 against the Rattlesnake. And that's some other officials trying to keep the Hart Foundation at bay. Yeah, good luck with that. Stone Cold Steve Austin going back with that sharpshooter again. He's trying to beat Bret Hart with his own hold. The Hart family fights like this at Sunday breakfast. And Austin trying to win with a sharpshooter. Oh, watch out. Look out. He's got a chair. Oh, my God. Austin hammered right in the spine with that steel chair. The referee calls to the bell. That'll be a disqualification. Bret Hart will lose this match via disqualification. This is not the way Austin... Tam jich je. No doubt about that. Jedna zebra za druhou. Jeden zvonek, druhý židli. Justice here. The referee trying to reason with Austin, who's won the match by disqualification. Here are some other officials. There's no stopping the Rattlesnake now. We need a Rattlesnake intervention. This is not the way Austin wanted to win the match by disqualification. But what a rivalry. Ještě berou i za nohu, ty vole, jako tohle už je brutál. That is far from over, I guarantee you that. Další scénka tam byla a musel jsem ji taky vystřihnout. Tak, co to bude tady za zápas? Uj, John Michaelsovi, OK. Tak lidi, zase můžeme pokračovat. Aha, jo, jasně. Je moc rychlý ty blám na mě. Remember, these men are the WWE Tag Team Champions, and this is so unusual. Sakra. To bude trošku těžší, než jsem si myslel. As a matter of fact,
It has never happened on a WWE pay-per-view. Well, they certainly don't look like partners in any way, shape, or form right now, King. Battling non-stop here. Cože? Teď jsem to zmáčkl, Ergot. This is intense right here. They lock up here. He's got him. Nicely avoided there. Just toying with the competition a little. No one can move as quickly or perhaps with as much agility as Mike. But if Stone Cold Steve Austin is on his game, look out. Yeah, Stone Cold Steve Austin at 250 pounds has almost a 30-pound weight advantage, approximately. Tak tohle se nepovedlo zrovna. Aha, aha. Výborně, šup. Stone Cold fans, Shawn Michaels fans, no matter who you're a fan of, we are being treated to a magnificent matchup here in the WWE. Ura, už budeme mít skoro damage. No, ale to by nám nesměl podrazit nohy. Ha, je track. Mazej zpátky do ringu. Jak to, že on nemůže zvednout, to snad není pravda. No, aspoň něco. Klasika. Bum. At HBK's expense. Yeah, you might not want to take too much time to gloat there, Stone Cold. Still some work to be done here. Absolutely. Michaels very resilient. Mr. WrestleMania, Shawn Michaels, trying to work his way back up to his feet. The snapmare by Austin again taking Michaels off Michaels' feet. Well, Michaels, hey, look at this. Look, at the reverse chin lock. Michaels with the educated feet, the sweet chin music. Austin with a Stone Cold stunner. They're both looking to finish the other off any way they can. Well, watch out here. Sending Michaels into the rope. Ooh, big shoulder tackle. Michaels with the advantage. Austin avoids contact. And Michaels again okay. Reverses Austin. Boy, action fast and furious. Great athleticism. No, jo. No, tak. Pěkně do baterek. A boom, mimo ring, no. Pěkně se ještě protočil. A já ho chtěl hodit na ty schody, jako. Tak jo. Nebudeme se s tím trcat totiž. A vem to vážně. On se asi nemá sílu ho ani zvednout, což je trošku divný. Oh.
OK. Už se zvedám, neboj. OK, super. Do rohu? Jo, into corner. Něco podobného udělal i Seth Rollins, ne? Nedávno. Oh. Jako pěkně ho sundal, pěkně. Aspoň někdo. Noho. Tak to se říká totální get wrecked, ty vole. Má tobě taky dám stunner za to, že tam ležíš a neděláš svoji práci. O ty vole. Tak to se mi jenom zdá. Prostě jako těžký nezájem. No tak schválně. Nechtěl bych. Zebras. Viktor říkám celou dobu, že to jsou jenom zebry. Má to být tak jenom stunner, že jo? Což je. Páni, cože? Dva tituly? Jo, oni jsou ještě k tomu v týmu, no tak to ještě je lepší, než jsem si myslel. Ty vole, nejlepší fan, no, to bude sranda je pozorovat. Byla tam další scénka, jako, těch tam bude několik, si myslím. Tak, co pak máme za další zápas? Oh, yeah, we are a nation, nation of domination. OK, Rocky. Rocky Maivia. Do Rocky Maivia, no. Puff. Like a boss. Ještě těžký tak life. Prostě. Takhle se na to musí. Jako fakt. Stomping that mud hole in Austin and walking it dry.
They're doing exactly what they came here to do, dominating. That's D'Lo banking. D'Lo Brown. Ale tíž, bro. Oh, a přímo na okno. No, to nechceš. Pojď se. A stunner, ne? Dobrou noc. Jeden dole a další zbývají. Ještě i s vestičkou, tyjo, tam zápasí. A suplex. Jak, a na pána. No, výborně. A to auto už tam asi není, že jo? Škoda. Vypadá to, že ten zápas bude posledním dnešního, no spíš tohle let's play. Jo, ono tam je furt to auto, super. Dejme šup. Irish, jasně. Tak. Ať to pěkně sviští plynule, nebudeme se zdržovat, nebudeme se s tím tancat, jo. Ovej. No. No, ještě jsem si i prohlížel v tom vytváření těch aren a všiml jsem si tam, že je tam stará arena SmackDownu s tou pěsťovkou, takže mě napadlo, že bych si z ní udělal svoji arénu, víte co, pro svoji show. Ještě uvidíme. Těsně na dálku. Zase dejme, jo, super. Proč ne? Okoštujem všechny chvaty, co máš v arzenálu, ne? Tak asi ne. Mám signature, super. Pěkně. Super, bomba. Tak se mi to líbí, když to jede. A. Pokračujeme zrovna v tom nejlepším. Tak, a po tomhle zápase to ukončíme. Hit Stunner, jasně. No. No, rozhodčí mu Stunner. Ježiši Kriste. Jo, stěl jsem to. Rozhodčí, počítej, dělej! A je to doma. Austin vyhrál. Tak lidi, a díky tomu zápasu jsem otevřel několik věcí, což je super, ale bohužel už jsme na konci dnešního let's play, takže příště, jak je vidět, se podíváme na zápas Stone Cold Steve Austin vs. Shawn Michaels WWE Championship na WrestleMania 14, OK. Už teď se těším. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. Lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky hodně WWE, sdílejte, šerujte. Pokud jste mi ještě nedali odběr, subscribe, tak vám prosím dejte, protože to mi motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, aby byly častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuálním dění,
YouTube kanále se podívejte na moji facebookovou stránku Flotty94 a odkaz na tohleto stránku najdete v popisku tohoto videa. Tak, to už bude zřejmě úplně všechno. Já se jen takhle podívám. A Superstars, jasně, odemkli jsme to hodně, Brně, arény. No, tak to už bude úplně všechno a u dalších let's play. Čau!